Ahoj, má drahá, milá, zlatá YouTube rodinko, vítejte u dalšího videa. Já doufám, že jste si tam minulý týden odpočinuli, že jste si celý tady ten první měsíc nového roku odpočinuli, protože ten utek opět jako voda a máme tady s tím spojenou další top 6. Takže já doufám, že jste ready, pohodlně si usaďte, vemte si něco dobrýho a let's do it! Enjoy it! Tak, začínáme číslem 1 a to je oblíbený cvik za poslední měsíc. A je to cvik, který já už dělám ani nevím kolik let, ale teďka zpátky jsem se k němu začala víc vracet. Začala jsem na něj nezapomínat, protože by měl být pravidelnou součástí každý rutiny, obzvlášť těch, kteří mají problémy s tím, že jim třeba utíká jedna lopatka, nebo mají tendence mít víc předsazený ramena a tak podobně, tak jako postavit ty lopatky zpátky, aby tam nebyly takový ty křidílka, pokud jste závodníci a potřebujete roztáhnout ty záda, nebo jste ve federaci, která prostě tady to vyžaduje v pozování, tak tohle pro vás bude opravdu velice, velice dobrý. Tohle pro vás bude opravdu velice dobrý zařadit do rutiny. Jsou to tady ty scapula pull-ups a vlastně to je taková počáteční fáze schybu. Není to prostě plný schyb, je to ta počáteční fáze, kdy vy zasunete ty lopatky nebo jakýkoliv přítahu horní kladky nebo čehokoliv prostě ze zhora, nebo vy se přitahujete k hrazdě, tak tohle je ta počáteční fáze a tohle by měla být počáteční fáze každého schybového pohybu. Takže jenom ono to vypadá hrozně jako jednoduše, hrozně tak jako, že tam vlastně nic neděláte, že tam visíte a takhle se hejbete. Zkuste to. A je to právě na zpevnění, stabilitu lopatek a přesně tak, pokud stejně jako já, mě třeba utíká víc levá lopatka často, tak tohle je něco, co mě strašně moc pomáhá, věřím, že pomůže i vám, ať jste nebo nejste závodníci, prostě stabilitu lopatek potřebujete nejenom u přítahových cviků, ale i u tlakových, takže i pokud cvičíte na ramena, upažujete nebo jedete zadní ramena, potřebujete mít stabilní, pevný zadní lopatky, takže přesně doporučuji zkusit. Číslo 2 je oblíbený jídlo a pokud stejně jako já máte trošku vyšší příjem, tak v určitý fázi dojdete do bodu, že budete muset pravděpodobně trošku ožilit všechny vaše objemné ovesné kaše a nechat se prostě až zase do té nějaké dietní fáze a zařadit něco spíš, co má menší objem, něco jako palačinky a tak podobně, kde vlastně máte stejnou gramáž vloček, akorát je máte prostě. Co já dělám, tak já vlastně jsem si všechny vločky namlela, takže mám namletý ovesné vločky normálně už uskladněný takhle, jak jsou. Pak je vždycky dám jenom do misky, osolím, dám tam jedno vajíčko a tady ty bílky, ty mám z Fitness 07. A jsou to za mě prostě jediný bílky, u kterých necítím takovou umělou pachuť na konci. Já jsem měla i z makra a takhle podobně a ještě nějaký takový jiný, taky to prodávalo spoustu e-shopů. Teď se nevybavím výrobce, omlouvám se. Byl tam taková umělá pachuť na konci, takový umělej ocásek a mně se z toho prostě dělalo strašně špatně a strašně dlouho jsem bílky kvůli tomu neměla, protože přesně jsem to měla spojený s tímhle, to je jak nevím, rajská ze školní jídelny, jo, taky pak prostě nechcete strašně dlouho vidět. No a pak, jak jsem měla teďka minikat minulý rok, na konci minulého roku, tak se mi začala zařazovat zpátky, právě jsem pořídila místo tam těch tyhle a teďka právě když potřebuji udělat přesně nějaký tady ty palačinky nebo něco takového, tak jsou tam zpátky, dávám vlastně 70 gramů vloček, trošku soli, 100 ml tady těch bílků a jedno vajíčko a je to naprosto úžasný, můžete třeba přidat skořici nebo přidat protein, pokud chcete mít nějakou sladší chuť toho nebo tak. A já vlastně ty palačinky pak jako sroluju a jim je s tou svojí oblíbenou proteinovou zmrzlinou. A každý ráno se na to prostě hrozně těším. Nebo si můžete třeba roztopit nějaký mražený ovoce a namazat si to na to, nebo si na to namazat džem, nebo arašidový máslo, cokoliv, jakýkoliv oříškový máslo. Tak vřele doporučuji, tady to úplně jednoduchý, nejvíc basic recept, co můžete vymyslet na palačinky a prostě můžete to jíst s čímkoliv, prdněte se na to cokoliv, je to prostě strašně dobrý. Číslo 3 jsou oblíbený doplňky a já jsem na tady minulý měsíc říkala o proteinu Smart Fuel, který vlastně je takovým děťátkem Fitness 07, je to jejich vlastní výrobek. A teďka přišli s novou příchutí, doufám, že to tam vidíte. Skořicová rolka, jenom jak jsem to tady zvedla, tak to úplně zavál. A co já musím říct,
já mám tady ten protein strašně ráda. Ale ten piškotovej mi přišel prostě o něco lepší, což jsem třeba jako totální milovník z kořice popravdě ani nečekala. Do té zmrzliny, co si ráno dělám, mi ten piškotovej přijde lepší. Ten piškotovej je víc takovej sladší, současně není umělej a je takovej daleko výraznější, to je to správné slovo, výraznější. Tenhle ten tolik výrazný není, což bych normálně ocenila, ale v té proteinové zmrzlině, v té haldě toho ovoce a tak, tak se méně výrazný proteiny ztratí. Takže v té proteinové zmrzlině já ho třeba necítím skoro, ale když jsem si udělala tenhle ten jako na kašičku, jsem dala 30 gramů proteinu a 30 ml vody a to rozmícháte prostě ve skleničce, úžasný. A to je taky něco, co můžete polivat na ty palačinky, jo? Nebo prostě si to polit na kaši nebo na cokoliv. Tak prostě udělat protein v tomhle tom stylu, místo toho, abyste ho do něčeho rozmixovali. Jestli nevidíte, jestli tohle není první video, který ode mě vidíte, tak už jste to slyšeli milionkrát na tip, ale tenhle protein mi na to velice, velice chutnal a jakmile jsem to jenom rozmíchala v tom hrnečku, tak to tady zavonilo celou kuchyň s kořicí a takovou tou s kořicovou rolkou, takže tady ten vřele doporučuji aspoň zkusit upřímně, ale myslím, že ten piškotový je prostě trochu lepší. Číslo 4 je oblíbený oblečení. Něco, o čem už jsem mluvila v předešlém vlogu, ale musím to tady prostě vyzdvihnout znova. Spousta z vás se mě na něj i ptalo, tak jsou to tady ty fit jeans. Džíny, který sedí všem nám, který máme úzký pas, velkou ás a široký stehna. Takže, protože když se vezmete normální džíny, tak čím vlastně širší chcete na stehna a na zarek, tím širší budou i v pase. A já nevím, kolik džín jsem měla prostě, že mi takhle tady odstává prostě tohle, že by se tam vešla za mě druhá Anička. Strašně mi to vadilo, žádný pásky nepomohly, neustále dávat ke švadle, nikdy stejně, ale oni tím, jak ten zarek mám vlastně jakoby takhle dozadu, tak oni se i jako snížej vzadu, takže pak kdykoliv se ohnu, tak mám pocit, že mi prostě všechno leze výborný. Normální džiny jsou výborný. Takže jsem se už prostě definitivně rozloučila s tím, že budu nosit jakýkoliv všechny džiny, které mám ve skříni, že jich tam prostě mám požehnaně. Protože jakmile jsem vyzkoušela tyhle, který i tak, jak prostě vypadají, mají barvu, jakou mají, vypadají fakt jako prostě normální džiny, tak jsem tím pohřbila všechny svoje, který mám. Který kolikrát nebyly třeba vůbec levný, což mě docela štve. Nicméně, abych neodběhla, Fit Jeans, značka, která právě přišla s tím stejným nápadem, jako já jsem měla v roce 2015 a neuskutečnila jsem ho. Finally někdo něco takového přišlo a je to fakt úžasný. Ten materiál, já vám ho ukážu trošku zblízka, je, ono se to, tady se to prvě ukazuje, není to jako legíny, jo, nemůžete od toho čekat, že to tady bude prostě pružit, určitě ne, ale ten materiál fakt prostě stretchovej je, co se týče hlavně do té šířky, jo, takže to jsem chtěla říct k tomu, současně v tom pase drží pořád, zatím musím říct, že se nikde nežmolkujou, nebo nikde neošoupávají, nepářou, nebo něco takového a že nosím hojně, takže za mě zatím so far, so good. Kdyby na nich bylo něco, tak vám to rozhodně řeknu, ale zatím jsem nic takového nepozorovala, kromě toho, že vám to vyřadí z šatníku všechny vaše ostatní činy. Číslo 5 je oblíbený podcast nebo knížka a tady já se opět stejně jako s Bílkama nebo s Kapilou, s Kapila Pull-ups, tak se prostě vracím k tomu, co jsem poslouchala i prostě roky zpátky a to je podcast 3DMJ. Mám ty kluky hrozně ráda, hrozně se mi líbí, jak o věcech mluvěj. Z drtivou většinou názoru se s nima shodnu a všechny ty věci prostě podávají tak nějak rozumně, podávají... Fatva, prosím? Ano, ano, jsem. Díky, naschle. Mně právě přišly plavky. Mně právě přišly závodní plavky, takže sorry, pardon mi. Jsou tady. Teď si z toho udělám trošku vlog, tak se omlouvám, ale nebudu emotivní. Nebudu
nebudu emotivní, budu se držet. Jsou tady takhle brzo, ještě když vlastně jsem ani nezačala přípravu, jsou tady takhle brzo, protože jsem využívala jejich Black Friday akce, takže proto jsem je pořizovala dřív a tohle jako ničemu neškodí mít je dřív, takže... S těma všema předchozíma dnama, co kdybyste viděli, co všechno se mi stalo a jakým jsem byla rozpoložení, to je přesně něco, co jsem prostě potřebovala, aby přišlo. Tak, vracíme se k tomu šestě. Já jenom, kde jsem skončila číslo 5, oblíbená knížka, podcast, tak jsem říkala podcast 3DMJ. Takže ty kluky vřele velice a vřele, já jsem z toho rozhozená. Vřele a velice doporučuju, mají spoustu skvělých informací. Poslední je písnička, která se jmenuje Think of Beauty. Tohle je písnička, kterou samozřejmě jako většina z nás známe díky TikToku, díky Instagram Reels a tak podobně. V čemž jako upřímně moc nevidím rozdíl, ale všichni víme, jak tady ty věci chodí. Nicméně tahle ta písnička mi se hrozně líbila i třeba do tréninku. Na to, jak je prostě rytmická a jak je tam jako pomalá část, pak vygraduje, zase jako moc hezká. Vřele doporučím poslechnout, pokud jste ještě neslyšeli, věřím, že většina z vás ji stejně i tak slyšela. Takže já se s váma zatím takhle rozloučím. Víte, co se teďka povrhnout? Protože ne, bez tohle bych nemohla ani odejít na trénink, ani nemohla prostě. Mějte se krásně, moc vám děkuji za sledování, mám vás všechny strašně moc ráda, ještě jednou děkuji za vás, děkuji, nevím, čím jsem se vás zasloužila, děkuji, že tuhle komunitu děláte čím je, že tenhle kanál děláte tím, čím je a je mi tady s váma vždycky strašně dobře a mám pocit, že prostě jak bychom se znali, když se vlastně kromě nějakých osobních setkání nebo něčeho, jo, na expo a tak pro mě, tak jsme se nikdy neviděli, tak strašně moc děkuju, mám vás moc ráda. Pa!